Úsměv do kamery. Jsme poloviční výchylky. No ale ty křídla se mi zdálo, že se prohly. Prohejbaj se. To asi prohýbat budou, tam tyče jenom do poloviny, viď? Tak jako... No. Mám poloviční výchylky. Vždycky bojím u toho auta, víš co, u těch stromů. Taky čouká se vlastně. Od ústí, Řekl bych, no. Od toho takhle, od Bukovky. No, od Bukovky. Půjdeš dolů, jo? Klapky. Trčí to bylo. Ale dobrý. Já jsem si právě říkal, tak mám to nechat přeletět nebo ještě jednou, jo? Ura, ura, ura! Zkus to. No tak taky. No. Si táhnu to víc jak... Už taky taky. No, to pojď taky zkusím. Může takhle. Ještě nemačkej. No, nic si to nedělá, viď? No, No tak to je těžký. Jsi sila.